Agentura Remoex.cz a Rádio Hej vás zvou na utkání fotbalové národní ligy. Ve středu 5. června od 17 hodin FK Pardubice versus 1. SC Znojmo na stadionu pod Vinicí. Přijďte pozbudit pardubické fotbalisty. 5. června od 17 hodin FK Pardubice versus 1. SC Znojmo. Prodej pernamentek na příští sezónu zahájen.